No, možná někdo neví, vy jste byl dokonce 2 roky, myslím, reprezentant v rally, že jo? No, to jsem byl, no, ale to, rozumíte, člověk nesmí sedět na několika židlích. A tenkrát to ještě šlo, ale dneska už by to nebylo možné. Ale to jsou takový okamžiky životní, na který si člověk nezapomene. Dostal jsem dopis od autoklubu, abych se dostavil do autoklubu, aby mě vzali míry na reprezentační sako. Sako, aha. Tak to si půjdu pamatovat. No ale tak 2 roky jste byl reprezentant v rally. Jo. Československa tehdy ještě. No ale vy jste jezdil rychle autama, testoval jste auta, že jo? No já jsem byl takový úplný exot, protože i za dob socialismu jsem byl oblíbencem šéfredaktora časopisu Motoristická současnost, který mě miloval tak, že mi oslovoval Sire. A musím říct, že jedna z prvních reprodukcí mých obrazů se objevila na obálce Motoristického časopisu. A ten dokázal věc, tý nevídanou, neslýchanou, že mě nechal vyrobit novinářskou legitimaci a zařídil mi, že jsem v té příšerné době jsem letěl, respektive jel autákem do Stuttgartu testovat Porscheáky. A jel jsem tam, protože jsem tenkrát měl strašně luxusní auto na naše poměry a to byla zástava. A ano. Když jsem tu přijel k tomu obrovskému podniku v tom Stuttgartu, tak se tam bylo takový chroští předtím a já jsem tam tu zástavu schoval, aby nevěděli, v čem jsem přijel a šel jsem tam pěšourem. A šel testovat Porsche. No ale Dodo, jak se díváte na elektromobily teď? To nenávidím. To jsem si říkal, to pro vás to nenávidím, mě to tam šustí a nevíte, to prostě auták musí žít trošku. A motor, že jo? Já vím, že to je staromódní a že to samo sebou nevydrží tenhle ten názor. Nevydrží, to budou elektromobily. Prostě a elektromobil ještě pak bude nemoderní a bude buví, jaký mobil. A pak už bude jenom mobil, no. Já jsem prosím začínal úplně mladý v automobilu Praga Baby, který se startoval klikou. To jsem ráno přišel. To bylo jiný kafe a v autáku byl jenom volant a 3 pedály. A s tím člověk musel jako vystačit. Poradit, no. Dneska, když tam přijdete, tak to je laboratoř normálně v autě. Pozor, ale ona je to buzerační laboratoř, už se to taky tam spěje k málo knoflíkům, ale pořád to buzeruje, co se jako děje. Ale jo, něco je prima a něco mě vyhovuje, pač jsem chabrus na levou nohu, takže mám automat. No, tak nemusím, tak technika je mi na ruku. Jako. No jo, automat pro vás přece, že jo. No počkejte, dneska ale automat je v F1. F1 mají automat, takže to dneska všechno je podvod, jako ty elektrický motorky na kolo. Jako jak všichni dělají, že jako jedou. Já taky si říkám, takový starý do takového krpálu. No. A pak on zapomene šlapat a furt jede, ale... No jo, tak to se změnilo. On i chlap začíná být podvod. No, já už dlouho. No tak... Já už patřím do takové té kategorie těch chlapů, co chodili s holkama, ale teďka chodí s pejskem. To je moje zábava, chodím s pejskem. Dodo, dokud chodíte, je to dobrý, protože nejhorší, když člověk právě nemůže, takže dokud chodí, jestli se psem nebo s holkou, furt to jde. No a vím, a přece jenom to je trošku rozdíl. No jo, tak hele... Je to rozdíl akor u člověka, který jaksi samozřejmě prožil takovou slávu a takový úspěch jako vy, tak to taky je o to. Mimo jiné, někde jsem koukal, no tak kdo tohle zažije, jenom ten, kdo získá Oscara a ještě musí mít štěstí na tuhle paní teda. No já měl vůbec štěstí na paní, jo. Protože jsem přistál na letišti v Indianapolis a přišel mě, no hejte, nezlobte se, že o tom mluvím, člověk, nikdy si sám přijdu jako blázen. Přišel mě přivítat starosta
a s omluvou, že se stalo něco v jejich Hogofogo hotelu a že to apartma pro mě není k dispozici, jestli bych souhlasil s ubytováním v soukromí. No, soukromí byl zase další tenhle bílej jako boháč Washington, jo. Akorát, že majitelkou byla rusovlasá dáma v nejlepších létech, a která teda byla moje hostitelka. Mm-hmm. A co jsem musel vyslechnout, prosím, přišlo na to, že ona je v rozvodu. Pozor, je v rozvodu, ale proč? Její manžel naftový magnát, my se milí, asi 4 Babišové dohromady, tak jí přinutil, aby si nechal udělat přifouknout prsa. A ona zjistila, že to je strašná věc, protože prsa jsou pořád jak karoserie od auta, ale ostatní tělo je unavený. Tak ho žalovala asi 150 milionů. Ona žalovala manžela, za to, že jí přinutil, aby si nechal. A tahle dáma... No to vás zavlekla hned, když jste přiletěl. A tam mě dala v bílým kabrioletu v Cadillacu. A musel se, a jedna, jediný, co uměla, byl příšerný sladký kejk, který se musel 3 dny za sebou konzumovat. Prosím vás, teďka nebudu spát dneska, poněvadž jsem si to začnu vzpomínat na všechny věci, na které jsem zapomněl. Ale když už mluvím o téhle dámě, můžu vám to říct? Budeme rádi. Měli byste brnknout domů, že přijdete později. Tak ještě, jo, s tím barákem ještě. Že mě dají soukromí, tak mě přivítal nějaký pán takovej taky, který samo sebou tam se hned všichni tykají a říkají si, kde s ním jde. Řekl, pojď, pojďeme, já tě odvezu sám tam. Tak jsme jeli v té koloně a já jsem mu povídal, prosím tě, já mám z toho letadla zmuchlený sako. Tady jsou někdy po všech ulicích ty Číňani, zastav tady někde, já si nechám vyžehlit sako. A on říkal, s tím si nedělej starosti. A zastavili jsme u takového baráku, který vypadal jak Trump Tower, obrovský obchodák, asi 50 pater. A on řekl, hele, pojď tady, na mě počkáš a dej mi to sako, já to někdo. A teď mě vzal do haly, kde byla zrovna výstava sportovních aut Corvette, no něco nádherného. No a teď já tam prostě čekala a za chvíli on přišel, měl vyžehlený sako a řekl, hele, nezapře si musel čekat, ale já to tady těm kryčím nemůžu dát, já jsem ti to vyžehlil sám. Druhý den mě říkala kamarádka Jitka Olavková, člověče, jak jsi se s ním povedl? On to byl majitel všech obchodních baráků v celý Indiáně. A šel, jo, miliardář, který mi zjiměl, si jako byl za čest, že mi mohl vyžehlit sako. Tak tohle já mám za sebou a teď kolikrát musím si dávat pozor, jestli jsem se nezbláznil. No ne, tak to je ono, za ty ceny, za ty velký životní okamžiky. Ale to už je všechno tak dávno, že když na to vzpomínám, tak mám pocit, že to se stalo někdy těsně po Bílý hoře. To je jedno. Dobře, a vy si ráno začnete nějakou svodkou teda, nebo jak by tak začnete? Tak to nefunguje. Ne. Já jsem externista. Funguje to tak, že musím 2-3 týdně na poradu, já je moc nemám rád. Ale když tam nechodím, tak když mám téma, tak zavolám editorovi, nabídnu to téma. On řekne, jo, jasně, udělej to, já tam přijedu, napíšu scénář.
natočen už to teda mám, sestříhám to a je hotovo. No dobře, ale a vy děláte dost s těma zvířatama, dělal jste nedávno taky něco o těch množírnách nebo co, jo? Ale není to jakoby moje specializace, spíš ne. To jakoby, ono, jakmile začnete dělat nějaký téma, to mě říkal člověk, který mě učil, jakoby, jak mám dělat zprávy, tak je dobrý si z toho téma tu odníst ještě třeba 2-3 témata dál. Mm-hmm. Když s těma lidma mluvíte, tak oni často mají svý příběhy, který vám řeknou. A vy jste to kdysi studoval novinařinu, ne? No, to není úplně přesné. Já jsem byl na vyšší odborné škole, ale nedostudoval jsem ji, já jsem předtím nastoupil na Novu na stáž a pak jsem tam... Jo, že jste šel vlastně rovnou do praxe, tak jste se učil v praxi. No, ale tak a děláte někdy tak něco líbeznýho vůbec, ne? Jo, dělám, jo. Jakoby, že si udělám jako hezkou reportáž, která mě jako baví. Třeba nedávno jsem dělal to nikdy teda neodvysílali. No to jsem chtěl říct. Že v útulku v Troji pro opuštěné zvířata, tak tam pořídili psí wellness. Normálně... Mají tam normálně výřivku. Jak je velká ta výřivka? No tak vyšli bychom se tam, ne společně, ale jako já jsem zkusil, a mají tam sušičku na psy. A já jsem si udělal stand-up v té sušičce na psy. Ty psi to milujou. To je taková krabice prosklená. Psa tam dají a na něj fouká teplý vzduch. jako... Čili on se vykoupe, pak ho vyfénujou a pak... Zastřihávají mu tam, oni proškolili, zastřihávají mu tam drápky, chloupky. No protože ty psy, který skončí v tom útulku. A to je pro zaběhnutý psy teda vlastně. No nejenom, oni často se stává, že ty majitelé si pak stěžují, že v tom útulku se o ně špatně starají. Takže oni to vymysleli takhle, že oni sehnali nějaký dar od lidí a koupili tam normálně psí wellness. Takže... A tohle starý pes, co má pána, nemá wellness, že jo? No to nemá, no. Takže, ale jakoby zase pes, který má pána, má venčení, má lidský kontakt. Já vím, no a tak je to kuriozní, jak se to vyvíjí. A druhá pravda je, že co kdybych tam přišel se svým psem, ať mu dají wellness. No to vám asi nedají, no. Tak já bych ho dal do útulku na 2 dny. To by možná šlo vyřešit, no. Že by ho dali do latě a pak bych si ho vyzvedl, jako. Že by ho umyli, vyfénovali, nafoukali, převlíkli a tak dále. No a prosím vás, vy když to děláte tolik let. No. Asi 5 let jste na Primě, ne? Nebo? No 4 a 4 čtvrt asi no. Je to, no. Teďko vlastně jste i moderátor, vy jste dělali jenom reportáže, teď jste i moderátor. Teď jsem moderátor. Je to nějak těžší? Jako? Není to těžší, ale je to skvělý. Já mám z toho a moderátor to je takovej ten, jak tam říká, že jo, jsme u soudu teďko a čekáme tady na přelíčení. A... No, to není a pak křikne, co tomu říkáte? A on neodpoví vždycky, ten odsouzen. No to je to. Tohle, s tímhle se setkám dost běžně třeba v hospodě, takže já už jsem to zjednodušil na to, že říkám, že jsem Lucie Borhejová, akorát, že to dělám venku. Jo. Oni, to, ten člověk, který drží ten mikrofon a říká, jsem u soudu, je reportér. Ano. Jo. Moderátor je ten, který uvádí ty zprávy, takže jo, říká, takhle, teď tadyhle... Podíváme někdo, se na já jsem třeba dneska nic neudělal, ale prostě třeba Libor Tampier má tadyhle s přepadenou paní. Ano. A to děláte vy teďko. No. Ale pak jste i v té reportáži, ne? No, tak, ne, dělám obojí současně. Oboje, čili vy řeknete, že se podíváme na jednu zajímavou reportáž a hned na to se objevíte a říkáte, no, to je ta zajímavá reportáž. Hlavně mě baví, když já si můžu napsat sám sobě to studio, že? No protože tam, studia píšou reportéři. A tak si tam ještě dejte, teď uvidíte zajímavou reportáž s Matějem a vy začnete tím, řeknete díky Matěji a pokračujte. No, nad tím jsem přemýšlel a to jsou různý takový, jako co mě napadají, že třeba by se mi líbilo, kdyby někdy byl upřímný živý vstup, jo, že by bylo. A víc informací má prostě Tomáš Outfogl a Tomáš řekl, no ale o tom nic nevím. Sorry. A vrátil slovo zpátky do studia. Kdyby se někdy stala taková jako bizarní... Že by to bylo takhle pravdivý, jako... No, kdyby se to někdy stalo, tak mě by to strašně bavilo. Kdyby se prostě fakt... Já vím, to by nás všechny bavilo, ale... Jako, pravděpodobně by ten reportér pak o tu práci přišel. Asi kdyby byl nějaký naštvaný a řekl, prostě já nic nevím, promiňte, jako... Nevíte vrátil proč? Slovo do studia. My to tušíme, že to taky, ale doufáme, že ne, no. Ale tušíme. No a paní o vás nemá obavy trošku? Jako teď, když máte dítě? No, myslím si, že ne. Takhle, jak oni tak vydrží dlouho v těch pozicích? Ty tak ona, ten policie je docela velký moloch. Takže... Ale jak dlouho vydrží, když máte tu tiskovou mluvčí, tadyhle blondýnu třeba, no. Tak jak ona je tam, kolik je tam let? Jako ale tam dlouho, oni občas jakoby jenom přejdou třeba z jednoho okrsku do druhého. Takže aha. Ona byla třeba v Kolíně a teď je v Nymburce. Jo, jo. No. A... Kolíně někdo novej zase? Kolíně, no oni tam byli dřív 2, tak se rozdělili. No. Rozděl. Čili vy jste trošku taková součást téhle části policie těch tiskových mluvčí, že ty znáte dobře? No, známe se hodně dobře, tak třeba jenom na tu pražskou, tak tam jsou týdny, kdy jsem tam každý den, jako opravdu. A už to funguje, takže přijdu na to tiskový. Každý den? No na tiskovém oddělení policie, třeba kongresový. Jo, a to je která? Tam jich je víc, tak to je ten pán, co je úplně vlevo, Tomáš Hulán.
Jo, to je kongresová, jo. No, to je kongresová 2, to je u Nuseláku, že? Tenhle, jo. Tenhle, ten nad ním. Jo, to je Praha. No, pak ta slečna. No. Hned ta druhá slečna a ještě ten pán. No, to je Honza Daněk. No, takže tam to funguje, takže... A tahle je taky kongresová? No, ale tahle spíše preventistka. To je preventistka. No. A tahle... Co vidí, co těm dětem říkají, nechoďte přes přichod na červenou. Aha. Tahle je teď u cizinecký policie. To je určitě, tak vy máte, a tady jsou pak další, ale... Tenhle ten zrovna, to je šéf Brandýsa nad Labem, policistů. Jo, Brandýs máte obšancované. No. A tohle? To je Petra Potočná, to je ten Nymburk. Tak vy máte Nymburk, Brandýs a tady kongresovku, to máte jako pod palcem dobře, ne? No tak tam se točíme na té kongresovce, tam jezdí všichni, že jo? No ale tak ono žertovat od chýni, to jako, to víte, to jste ve výbušninách v podstatě, že jo? No zjistil jsem, že to není úplně dobrý, no. No. Ale nekřičí, takže jenom ticho, ale ticho je dost nepříjemný občas. Počkejte, nekřičí vaše paní ani tchyně? Tchyně nevím. Jo, takhle, to nevíte. No tak ona, žena vás možná trošku takhle vlastně tím chladem a vychovává. Tím pevným klidem drží, jak si v takový pevný konzistenci toho, jak máte být, ne? A to se nestalo, že by křikla? Ne. Zkuste se rozpomenout. Se v tom točíme, ale opravdu asi ne. Jo, jednou jo. No. Ale to je ale taková jako opilecká historka, já jsem si ji dokonce jsem si ji dal do svatební řeči, nás oddával papež, to nebyl ten svatý otec, ale on se tak jmenuje. A to se stalo, že jsem měl pocit, že už jsem takový jako hodně seriózní, jo? Že jsem měl jako práci a tak, ale byl jsem na nějakém večírku a začalo mě to štvát a já jsem dřív tak jako, jak to líbil, jsem trošku pankáč, dejme tomu. Jo. Dřív. Už. Než jste ale poznal paní asi, ne? No, v podstatě. Do svatýho týdne. Ještě s paní jsem byl docela pankáč. Ale, ještě první týden. No a pak jsem si říkal, jako, že už jako to není co dřív, takže jsem se strašně zlil. A stalo se to, že jsem byl z toho v depresi a furt jsem říkal, že nejsem pankáč. No a, ale pak, jak jsem byl zlitý, jak jsem usnul v tramvaji, z tramvaje ona mě vypoklonkovala ven, tam jsem upadl na přechod, no a pak jsem si běžel odplivnout jako za roh. Ležel jsem na lavičce, 7 hodin ráno, lidi jezdili do práce a říkal jsem, já už nejsem pankáč. A ona říkala, podívej se na sebe, a začala to řvala jedinou v životě. Podívej se na sebe, ty vole, máš poblitý boty, ležíš tady na lavičce, lidi jezdí do práce, kdo jiný než ty je pankáč? Čili ona měla takovou populárně naučnou formu našla. Přijel autobus, tam jsme nastoupili, já jsem říkal, jo, jsem pankáč. No a pak tam byli dva policajti, tak už jsem nebyl pankáč. A pak už zase mlčela. No, pak to bylo v pohodě. A radostně křičí někdy ona? No tak to jo. Jo? Nešlo o to, jestli... Ne, jestli nemá nebo tak, že ne, jo? Ne, tak je to takový zvláštní druh, tak vám to vyhovuje a jí asi taky, že jo? Asi jo. No ale tak, jestli tomu dobře rozumím, vy si to děláte sama, že jo? V pokojíku. V pokojíčku. Tam jsou ty ranní rutiny, to je taky dobrý. No, čili v pokojíku dáte si kameru nebo foťák a máte svůj nápad a teďko tak jako improvizujete nebo máte přesný koncept? No já si vždycky připravím v hlavě nějakou jenom jako kostru a podle tý jedu, ale nikdy to nemám připravený a zkoušela jsem si to napsat, ale já nejsem schopná se naučit absolutně text a vždycky na něco zapomenu, co jakože superový vtip, napadne mě týden, ho mám třeba v hlavě a říkám si, jo to použiju, to je dobrý a pak točím a já jsem to vůbec neřekla. Já jsem to, tak znova. Takže nechávám to prostě, či spíš jako na ale viděl jsem, že tam máte, že jste si šla do obchodu, jako, že jste to natočila. Ono je to trošku těžký, když vyjdete ven to točit, že je to trošku komplikovanější než doma. Určitě.